na to čas záverečný. No, v každém případě momentálně 4 trestné body, 42,61 vteřin. Natálku, neposer to! Neposer to! Jezdecký klub v pohodě. Však nabírá kráva, ty vole. Ale tak, ale na to teď dá. Nejsme na monitáře. Hlavně, ať se nevymátí. No, fakt. Tak nebezpečná situace na skoku číslo 4.